Tomáš Vlasák, Čaloun, velká šance! Ladislav Benýšek měl půlku odkryté Divisovy branky, to je škoda. Čaloun. Kubina, Šimíček. O kotouce hlásí Čaloun, tady je Tomáš Vlasák. Gól! Vedeme 1-0, využíváme přesilovou hru. Autorem branky Tomáš Vlasák. David Výborný nahazuje, Divis nezachytil, Hlaváč, do něho šel velmi tvrdě Tom Serl, stále Hlaváč, Výborný, Ujčík. A tady už Špaček, šance, gól! David Výborný, 2-0. Nádherná akce, využíváme další přesilovou hru. Martin Procházka, Martin Ručínský, Procházka, Kaberle, Patera, Ručínský, si sjel na pravé křídlo, a teď Procházka, je to gól, nakonec je to branka. Patera, Ručínský, Kaberle, Martin Procházka, Patera a gól, 2-0, pardon, 4-0, druhý gól Libora Procházky, takhle jsem to myslel. Ratnik, teď Ulrich a můžeme jít dopředu. Viktor Ujčík se vrátil z trestné lavice a je v sólu. Viktor Ujčík, 5-0. Chvilku Kaberle, teď Hlaváč. Tady Ujčík. A teď Výborný. Obětavě mu tam položil svoje tělo Lakos, ale přece Kaberle, nádherná branka po přihrávce Jana Hlaváče. Sedmnáctá minuta poslední třetiny, vedeme 6-0. Ujčík, Hlaváč, škoda. Hlaváč, stále Jan Hlaváč a je to 7-0. Je to 7-0.